toho dne Frank seděl ve své kanceláři a věnoval se četbě. Ale měl takové tušení, že ten klid nepotrvá dlouho. Něco viselo ve vzduchu a Frank to vždycky poznal. Tady něco nehraje. Ty jsi měl na tyhle věci vždycky čuch, Franku. Neměli bysme jí pomoct? Co by? Je to kočka. Má 9 životů. Ale tobě koukám došli. Je to tak, jak říkáš. Zabili mě. Ale kdo? Proto jsem přišel. Ty jedinej mě můžeš pomoct, Franku. Najdi je. Najdi ty bastardy, co mi udělali tohle. Frank se drsně podíval na Milesovu sekeru a na moment zaváhal, zda mu o ní říct. Nač ale mrtvého víc drásat. Zamlčel tu banalitu. Víš přece, že chlapi z okrsku nemají rádi, když starý Frank dělá práci za ně. Ti mladí moulové nikdy na nic nepřijdou. To je práce pro drsný chlapy. A kolikrát jsem ti říkala, nekuř mi tady. Fando, slyšíš? Kolikrát jsem tě prosila, abys mi tady nekouřil. Až jednou vyhoříme, to budeš překvapený. Jsem ti měl takový divnej sen. Protože čteš pořád tyhle ty fujtajbly. Tak kdybys čet něco milýho, třeba milostného, tak budeš mít úplně jiný sny. Rexovi si dal žrádlo. Hoď si něco najde. Tak jestli si zase najde Halaxovu slepici, tak tentokrát mu ji platíš ty. Prosím tě, Bůh ví, jak to tenkrát bylo. Předložil Halaxa nějaký důkazy? Nepředložil. Náš pes by kuře ti neublížil. Ty jsi vždycky hnedka se vším hotový. Jaký to tam vzadu mám? Dobrý. Ty seš ale. Ani ses nekouk. Jak to, že ne? To říkáš, že máš dobrý, nic jiného jsem neřekl. Jo? Vážně? Fajn. Tak já pádím. Pa, pa, pa. V jednom měl starý Miles pravdu. Asi se dneska trochu zdržím. Těm mladým z okrsku se vůbec nedá věřit. A pokud by šlo skutečně o vraždu, pak nezbývá, než aby se do toho vložil sám Frank.
Protože co vědí ty mladý o životě? Máma je sotva odstavila. Takovej zelenáč, když uvidí mrtvolu, hned je celý podělaný. A to je potom starý Frank dobrý. Starý Frank už viděl mrtvoly a vůbec věci, ze kterých by se tyhle mladoši rozsypali jako domečky z karet. Sedni, sedni, zůstaň. Mílo, seš doma? Tak pozor. Tady něco nesedí. Na to měl Frank vždycky čuch. Ten poznal chcíplýho psa už ve chvíli, kdy byl ještě živej. A starý Miles nevytáhnul paty z domu snad od 68. roku. Tady něco nesedí. Představ si, že Líba má pocit, že ten její někoho má. Já jsem jí teda říkala, že to je blbost. Ale ona na tom trvá. Ale stejně se mi slíbila, že jí ho proklepneš. Jen tak, pro zichr. Člověk nikdy neví. Co ty na to? Co? Fanoušku, posloucháš ty mě vůbec? Jo. Prosím tě. Kdy jsi naposledy viděla Mílu Dvořáku ze Samoty? Mílu? No to už bude tak týden. A možná 14 dní. A proč? Nic. Dobrou. Tak co bude s tím líbeným? Podíváš se i na něj? Prosím, že co bych na něj viděl? No jestli jako má nějakou ženskou nebo nemá. Nemá. Frank ale myslel jenom na jedno. Motiv. Jaký kdo mohl mít důvod, aby Mílu zabil? Ty si dneska nebudeš číst. I když důvod se najde vždycky. Dobrou noc. Ježiš, s tebou si taky člověk popovídá. Ženský. Jsou jako koule u nohy. Jednou je k sobě člověk připoutá a už se jich nezbaví. Když se člověk potřebuje něco dozvědět, není lepší místo než lokál. Každý soukromý očko má svý lokály a svý lidi, který mají vždycky zaručeně horký informace. Jenom člověk musí vědět, koho se zeptat a jak. A to Frank ví. Nazdar, Sherlocku. Tak co dáš s námi? Chlapi, kdy jste naposledy viděli Mailu Dvořáku ze Samoty? Proč? Jde snad po něm FBI? Počkej. Je to vážný. No, já jsem ho naposledy viděl, je to tak týden, maximálně 10 dní. V jednotě kupoval chleba a nějaký lahváče. A platil hotově. Jo. Velkou bankovkou? Jak já to můžu vědět, prosím tě. Hraj. A od té doby ho nikdo z vás neviděl? No.
přesně to jsem si myslel. Co blbneš, kam jdeš? Máš tady rozpitý pivo? Prosím tebe, neobejď, se na něj podívej. Zase má ty svoje fantazie. Hraj. A jedem. Jak jsem říkal, když dojde na věc, jsou kluci z okrsku vždycky celý vyděšený. Pár kapek krve, ale starýho Franka nikdy nemohlo odradit. Od kdy jste říkal, že je pan Dvořák nezvěstný? V tom se vypovědi svědků rozcházejí. Já sám jsem ho viděl naposledy před 14 dny, v úterý 10. A měl pan Dvořák s někým z vesnice nějaké konflikty? Ano, tak víte, jak to chodí, no. Jsem tam něco. Ale pokud vím, tak nikdy nic vážného. A vy jste se sem za ním včera vypravil z jakého důvodu? No, takhle. To se vám asi bude zdát divný. On se mi zjevil ve snu. Vrátil se ke mně ze záhrobí a prosil mě, abych našel jeho vrahy. A když jste sem přišel, tak bylo stále zamčeno? Jo. A ten bordel už tu byl. Sedni. Žádná pachová stopa, nic? V noci pršelo. Našel jsem jenom tohle. Asi od sekery. Chlapi z okrsku jsou přesně tak schopní, jak jsem předpokládal. Ani trochu. Ona nemluví? Ne, je němá. Chce, abych jí pochválil účest. Uklidni se, Astrid. To není důležitý, Milesy. Důležitý je, aby jsme našli tvý vrahy. Proto jsem přišel. Vzpomněl jsem si, kdo mi to udělal. Ne, neříkej mi to. Chci na to přijít sám. Ten bastard musí pikat. Byl to... Ne. Já to nechci vědět, Neříkej mi to, Fanoušku, zbuď se. Fando. Starý Bruna. Je lepší mít v zádech rozzuřený gang z 45. ulice, než mít vedle sebe jednu uraženou ženskou. Frank měl novou stopu, ale věděl, že to, co musí udělat ze všeho nejdřív, je usmířit si Astrid. Omluvil jsem se ti přece. Já už se ti vůbec nelíbím. Prosím tě. Líbíš se mi to, víš, že se mi líbíš. Děsím. Ty jsi pro mě vždycky byla a budeš nejkrásnější ženská z celého okrsku, z celé vesnice. Myslíš to vážně? No na to vem jet. Ne, vem si. Jsem ti to udělal na cibulce. To dobrý. No, to víš. Halaxový vačka. Dobrý den. Ahoj. Ráno tady byli z kriminálky. Ta krev, co se našla ve statku,
je Mílova. Takovej hodnej člověk to byl. Prej budou vyslychat každýho. Úplně každýho, kdo ho znal. Já jsem se s ním moc nevídal. Ani nevím, kdy jsem ho naposled viděl. Hele, už jde. Špatný zprávy se vždycky šíří rychle. Čím horší, tím rychleji se to ví. Včera měli Franka za starýho odepsanýho psa, ale on jim ukázal, že do starého železa rozhodně ještě nepatří. Dobrý den. Dobrý. Tak co, Franto, jak to vypadá s tím ordem? Něco novýho? Až jindy, Vašku, brzo se to dozvíš. Jistě, že Frank už věděl. Už tušil. Oni by se chtěli bavit, ale když tuhle špinavou práci neudělá Frank, ti mlíčňáci z okrsku ji za něj neudělají. Starý Bruna byl toho dne divně tichej, zádumčivej a uzavřenej do sebe. Uhni. Aby si taky pořídit saunu. Byla to snad vražda ze žárlivosti? Uniklo snad Frankovi něco? Vím všechno. Všechno se to odehrálo asi takhle. Míla stál tady, u lavoru, oplachoval nádobí, nikoho nečekal. Jenomže v tu chvíli vstoupil do stavení tadyhle Bruna. Začala hádka, Bruna honil Mílu kolem stolu, padaly šikle, ostrý slova. O čem se ti dva hádali, to už vědí asi jenom oni sami. No, o tátovu starou flintu. Přišel jsem na to, že ten mizera ji našel v lese a nechal si ji. Jo. Přesně. Po flintu. Míla dlouho Brunovi unikal, ale potom ho Bruna dostihnul, popadnul sekirku, rozmáchnul se a... Ježiši Kriste, panu Komari, je výborná! Hlavně ty, Bruno. Kde jsou tady pojistky? No, no, dobře, dobře, ale kde je to tělo? Jaký tělo? Co je? Míla dvořa. Co tady děláte všichni v mým baráku? Tak. No tak co, no? Vyhrál jsem zájezd do Švýcarska. Povídám si. Vždyť jsi ještě nikde pořádně nebyl. Pojedeš. A proč jste to někde nenahlásil? To se musí hlásit. Tak preventivně by asi měl. Jsem nevěděl. No nic, zbaleno jsem měl, jo, tamhle. Říkám, jo, jenomže. Do Švýcarska potřebuješ pas, hochu. A kde ho mám?
No, kdy já jsem naposled potřeboval pas. A pak jsem si vzpomněl, ty tyhle věci dáváš pod talíře. No tak se podívám pod talíř, samozřejmě tam nebyl. Tak co teď? No tak jsem začal hledat. No chlapi, já jsem tady zpřevracel všechno z úvodu nohama, šuflata. Vysvětluje tady ten Brego. Až mě napadlo, počkej. Ty to dáváš pod rádio. Jo. Tak podívám se pod rádio. Tady a pas tam byl. Oplatnej, ne? No jo, ale co ta krev? Co? No krev. Tak měl jsem platný pas, měl jsem zbaleno, říkám, tak tady trošku uklidím, abych se nevracel potom do nepořádku, no. No a jak jsem začal uklidat, tak jsem se řízl o ty rozbitý talíře. Ježiši Kriste, chlapi, to bylo takový krve, jo? Tak jsem to zbalil, jsem to utěrkou, jsem to utáhl, pak to nic nepomohlo. Tak ručníkem, jo? Zase ježišmarja, říkal, jenomže čas už jsem neměl, už autobus mě odjížděl, říkám, nic, musím to nechat, tak jsem to pořádně zatáhl, říkám, v Praze ti to zašijou. No tak, my vám, pane Dvořák, děkujeme. No, nemáte záč, chlapi, jsem rád, že jste přišli. Jak je rok dlouhej se tady nikdo nestaví. Jo, a vy od nás, pane Sýkora, čekejte složenku. Za co? Za planý poplach, marné vyšetřování a náklady s ním spojené. Naschle. No teda, pane Sýkora, vy tady máte snad úplně všechno. No, kompletní Agatha Christie, Arthur Conan Doyle, dokonce v originále. No, všichni Perry Masonové. I případ kulhavého kanárka, vražda v kantonu, strašidelný klášter, kompletní Raymond Chandler. Tak je to moje chloupa, no. No kompletní Ed McBain. No počkej. Zub za zub tady chybí. To je vyloučeno. Leda snad, že by se to ztratilo. Ale kde pak? Neztratilo. V ložnici to bylo. Schovaný. Nate, tahle vám ve sbírce nemůže chybět. Je zub za zub. No jo, knížky od McBaina mám úplně nejradši, viď? Jak má Steve Carella tu hluchoněmou ženu, víte, tak to mě vždycky strašně dojme. A vážně vám to nebude chybět? To jste musel dávat dohromady celý život. Nic nám chybět nebude. My máme co splácet, viď, fanoušku? Takže 10 000? A my půjdeme přistavit auto. Tak pojď. Zub za zub. Frankovi se na chvíli zhroutil celý život. Ještě nikdy žádný případ takhle nespackal. Sebrali mu sice všechny podklady a důkazy, ale on dobře věděl, že myšlenky mu nikdo vzít nemůže. A zbyla mu ještě jedna jistota. Astrid se sice tvářila pomstychtivě, jenže Frank si byl jistý, že to s ním potáhne dál.